Bandiera rossa, amma biscossa, amma biscossa. To byl Pavel. Ten uměl chytit lidi za srdce. Svlékněte se, Helena. Ne. Ne, nedívejte se. Je to moc světlo. To je dobře. Pojď ke mně. Pojď. Sedni si ke mně. Co chceš? Budeš se divit. Já jsem zamilovaná. Nalej mi. Nalej mi. Já chci být šťastná. K tomu nepotřebuješ vodku. Mám na ní chuť. Nech ji tady. Já jsem to hned věděla. Miláčku, něčím jsem se tě dotkla. Vždyť já už s tím 3 roky nežiju. Cože? Nežiju. Lžeš? Ne, nelžu. Bydlíme v jednom bytě, ale vůbec spolu nežijeme. Jako muž se ženou nemáš proč žádlit vážně. Lžeš? Nelžu. Víš co? Pojď si se mnou zatančit. Pojď. Pojď. Víš, že se ti líbím.